Dámy a pánové, zhruba po měsíci jsme na místě, kde jsme natáčeli reportáž o tom, jak pokračují práce na cyklostezce z Roudnice směrem do Záluží. Jsme u Kozlovic, kde opěrná zeď, na kterou jsme se minule zaměřili, už je hotová a nyní finišují práce na asfaltovém povrchu. Protože jsem ještě cyklisté a koloběžkáři, inlinisté nemohou, přišli jsme se podívat, co se tady pro ně chystá. Stavba cyklostezky vede z obce Dobříň směrem na Kozlovice, Záluží, následně kolem Veslařského kanálu a končí v Račicích, Malovízce. Výstavba byla provedena v období únor až září 2019 firmou Štrabak, provozní jednotka Trávčice. Stavba zahrnuje přibližně 4-kilometrový úsek cyklotrasy s asfaltobetonovým povrchem a její součástí byla i výstavba nové opěrné zdi v délce 84 metrů a také sanace stávajících zdí. Jak prozradil Josef Křížek ze Štrabaku, za nejnáročnější body celé stavby lze považovat výstavbu vlastní komunikace, a to bez možnosti zřízení dalšího příjezdu na staveniště, protože v celé stavbě je omezený přístup a stísněné podmínky ohraničené stromy na jedné straně a řekou Labe na straně druhé. Sportovní příznivci z Roudnicka, ale i zahraničí, kteří cyklostezky hojně využívají, tak nyní budou mít možnost poznat další část našeho regionu. Nový povrch je vhodný jak pro cykloturisty, tak samozřejmě i pro koloběžkáře či inlinisty. Na další část cyklostezky se můžeme těšit v roce 2020. Kdy stejný realizační tým Štrabaku přidá dalších přibližně 4300 metrů na trase z Račic do Hněvic. Práce na té cyklostezce opravdu finišují, jak nakonec vidíte z těch obrázků, a my máme přislíbeno, že už v předstihu, tedy ne na konci září, ale poslední prázdninový týden sem budou moci právě všichni inlinisté, kolečkáři, koloběžkáři, prostě všichni, kteří mají rádi zdravý pohyb. Takže přijďte, už poslední prázdninový týden, pojďte se svést.